Ahoj, já jsem František a jsem kameraman a vítám vás na téhle schůzi neanonymních tvůrců. A dnes jsem se pozval do místa, kde se nepřirozeně naseru nad věcmi, nad kterým by dnešní host rozhodně nemávl rukou. Jsem totiž v místě, kde není lepší pracovat, protože jinak by vznikaly vědecká kladiva a to by bylo naprosto retardovaný. A tak, schválně, jeden ze zvědátorů vytvořil alchemistickou substanci, aby to vše zvládl a nebyla to jen ztráta času. Vítám tady Martina Rotu u něho doma. Děkuji za přivítání, jsem rád, že tady jsi, Františku, hele, a krásně si uvedl teda ty moje kanály. Pravda, nějaký tam chybí, ale předpokládám, že si Wikipedia článek četl, takže ty víš vlastně všechno tamto, kde jsou hezky vypsaný. Jo. Já je sám zapomenu, protože teďka v tuhle chvíli bych tě nebyl schopný ani opravit, co tě tam chybí. Jakože na Wikipedii to najdu. Já jsem to právě hledal ještě tak složitě, že jsem si dal do YouTube tvoje jméno, ale kdybych si nějaký nepamatoval, tak bych je možná ani nenašel. Ty jo, no, tak to si udělal, to složitý způsob, tam vyloženě na Wiki je to vyloženě celý vypsaný. A jako já vždycky udělám nějakou novou krávovinu a jsem fascinovaný, jak rychle někdo updateuje Wiki na tu novou krávovinu, jako. Tak to jsou takový ty lidi, kteří, když někdo umře, tak opravuje na Bill. Jo, ale to je teď. Jako jsou super frajeři, jako je super být nějaký tady tohleto tikání, no. Když už jsme u toho tikání, tak ty děláš hrozně moc kanálů. Tikáš takhle, že potřebuješ jako dělat víc kanálů, nebo vždycky se soustředíš na jeden, anebo potřebuješ jako přelítávat různě? Hele, tohleto moje přelítávání je vyloženě, jako můžeme říct, jednak ADHD symptom, jako, ale zároveň, jako myslím si, že to je takový ten tajemství, jak nevyhořet, jo, protože hodně lidí, když prostě myslím, že děláš jednu a tu samou věc, furt a soustředí se na to, a potom najednou zjistíš, že to je jediný tvůj zdroj příjmu, víš co třeba, já nevím, natáčíš, tak potom jako najednou můžeš mi jako vyhořet na tom, protože ta věc, která předtím ti přinášela tu vášeň, to nadšení a tak dále, se stala řehole. Jo, a vlastně dostaneš se do takové spirály prostě negativní. A myslím si, že právě jako to jak já jsem tady tohleto, řekněme, vochcal, tak je vyloženě to, že vždycky, když mi přestane tak trochu něco bavit, tak přeskočím na tu další věc, která mi začala bavit. Jo, a takhle můžeš jako přeskakovat dost dlouho, pokud zároveň to baví i ostatní lidi. Takže když se odprostíš od toho, že tě občas baví něco jiného, tak co tě bavilo jako globálně nejvíc toho všeho, co jsi dělal? Já mám pocit, že to není nic takový, jakože takhle to nefunguje. Já mám pocit, že vždycky ta nová věc mě baví nejvíc. Jo, že si to jako vymyslím, no tak, protože já se třeba koukám, jako v tuhletu chvíli se kouknu na Proč máš berle. Jo, tak prostě to bylo zábavný v tu dobu, ale nevyměnil bych to za ty věci, co dělám teďka. Jo, takže vlastně žádnej bod toho, co jsem kdy dělal, nebyla ta věc, která by byla ta nejlepší do té chvíle, než přijde ta nová nejlepší věc, která mě napadla, no. Chápu, no. Vlastně Proč máš berle byl tvůj jako ask, dá se říct. Je to tak? V tom případě já se zeptám, kdy ti naposledy někdo položil tuhle otázku? Já nevím, to bude tak 2 měsíce možná, jako, pokud nepočítáme online, jo, aby bylo jasný, protože online se nepočítá, protože to je totál, furt pořád. Kdežto jako z očí do očí to bude tak jako fakt možná měsíc, jako možná 2 měsíce, něco takového. A v jaký to bylo příležitosti? To já ti právě přesně neřeknu, ale mohlo to být prostě, že já nevím, jestli jsem byl na nějaký akci. Jo, vím, vlastně já jsem byl na tom, já jsem byl na Fuck Up Nights, což je, že série těchto o tom, jak si něco podělal. A tam mě právě jako viděl nějaký divák, takže jsem mě musel zeptat, takže tak. Jo. Takže spíš je to v rámci toho tvýho YouTube a není to, že by se někdo zeptal vyloženě, jako že by ho to jako zajímalo. Takhle, že ano, lidi se ptají na tom, co se ti stalo, je jiná verze té otázky. A tu nepočítám do Proč máš berle. Co se ti stalo, to by bylo tak 14 dní zpátek, když jsem byl na Ukrajině, tak jako když jsem tam byl se skupinou těch lidí, tak hodně lidí nevědělo, takže jsem musel opakovaně vysvětlovat tady tu věc. Samozřejmě, když se mě na to lidi zeptají s tím, že by to měli vědět, jako že si to mohli vygooglit nebo tak, že když prostě mají tu příležitost se mnou mluvit a najednou se mě na to zeptají, co je fakt úplně zbytečná, tak jim dám nějakou sarkastickou odpověď. V tomhle případě jsem dával skutečné odpovědi. Hele, jeden z tvých projektů je vlastně vědecký kladivo a právě tam vysvětluješ věci ještě předtím, než to byl Jirka, co vysvětluje věci. A co říkáš na tenhle moderní pojatý takový revival vědeckého kladiva? Jako to, ne, tak já jsem samozřejmě rád, že existují další jako kanály, který vysvětlují zase jiným způsobem, protože nehledě na to, co prostě, když se člověk koukne na ty různé, vždycky to je jiný styl, jo, jakože prostě pro ně je to víc toho editování, víc těch jako informací, pro mě je to stále jako výklad. Jo, já to v podstatě stále dělám tak, kdybych to učil ve škole, tak to je ten způsob, jak to vykládám, což si myslím, že prostě každý z těch způsobů má určitě svoje publikum.
A dá se to použít v nějakých těch situacích a myslím si, že jako je jenom dobře, že jako je víc lidí, kteří se dá tu práci jako něco najít, začít vysvětlovat, až do té míry, že jsem začal zvažovat to, jestli bych nemohl udělat jako v podstatě předávání cen vědeckých kladiv. Jo, jakože by to bylo pro vzdělávací projekty a vzdělávací YouTube kanály a tak dále a bylo by to prostě vědecký kladiva a střetli by se tam v podstatě, mohli by tam přijít ty jako tvůrci těch věcí, víš co, pokecat, ponetworkovat a zároveň by to bylo předávání jako pro to jako příležitost. Jsem si říkal, že to je třeba jako projekt, který jsem si vymyslel. To zní dobře. A mohl bych udělat a jako vědecká kladiva, jako prostě byla by k tomu hezká soška. A mohl by si vyhrát prostě vědecký kladivo za nějakou skvělou vzdělávací věc. To je super, to vlastně jak má Marek, který má Creepycon a zlukuje vlastně tady ty hororový youtubery, tak ty bys udělal jako něco jako pro to. No, ne, já to hlavně kvůli popravě křišťálové lupě, že mě trošku irituje to, že všichni právě moji jako přátelé ze vzdělávacích projektů, tak prostě, když je křišťálová lupa, tak spamujou neustále s křišťálovou lupou, s tím, že vím, že nikdy nevyhrajou. Jo, prostě absolutně totální garance, ty lidi nikdy nevyhrajou, nemají šanci vyhrát a spamujou to a dělají tím reklamu. Já si říkal, já bych raději, kdyby byla šance jako vyhrát a byla by šance se k tomu pořádně dostat a bylo by to něco k těm vzdělávacím projektům, že to bylo jako lepší, no, prostě. Udělat vyloženě kategorii. Neláká tě někdy jako dělat trošku propracovaněji ty videa, než jakoby vyloženě, jak říkal, jak přednášku? Protože třeba v minulosti si myslím říkal něco ve stylu, že bys do budoucna chtěl dělat i animace nebo tak, že jsi to měl, myslím, na Patronu nebo něco takového. Jo, jako ono jde o to, že já jestli něco tak občas je udělám, jo? Jakože dřív to bylo jako vyloženě, což teďka to je. Dřív to bylo vyložené na jeden kamera záběr, teď je to fakt jako, že občas používám i jako záběry další a mám mnohem víc jakože rekvizit, jo, že prostě když bavím se o radiaci, tak skutečně mám radioaktivní materiál, jo, mám prostě jako dozimetr k tomu a mám prostě jako věci, co k tomuhle tomu dávají a snažím se, aby to bylo jako živější, ale podobně asi jako bych řekl, když jsem teďka byl na mé základní škole, tak jsem si všiml, že tak už je to i na základní škole, že se taky snaží podstatně víc, aby to bylo živější, takže postupuju s dobou českého školství. Ale jako tady jde o to, že kdybych to začal dělat moc jako komplexně, tak mi to přijde, že by to byl trochu ten ambition creep, jestli znáš no to je takový to, že si řekneš, a bylo by super tam přidat tohle a přidat tohle a přidat tohle a přidat tohle. A najednou, jakože čím víc jako začneš, tím se to stává a třeba tímhletím trpí kolega Ezo Kořenář, tady jako máme hezátory, tak ten tím trpí jako neuvěřitelně, že si vždycky vymyslí do těch nových fakta vítězí, že přijde ta nová super věc a jak tam dá tu novou super věc, tak si vymyslí další novou super věc a přidá tam další. No a samozřejmě fakta vítězí nevyšly asi rok nebo jak dlouho. Jo, jako pak máš vlastně takovou tu paralýzu toho, že to musí být lepší a radši neuděláš nic. No ani ne, že neuděláš nic, ale že furt děláš, ale nikdy nic nevydáš. Jako, to je spíš to. Jako, že to je jestli, ano, já mám spíš kolikrát taky problém s tou paralýzou toho, že neudělám nic, protože si furt říkám, jako udělám to a pak mi do toho někdo skočí s podcastem nebo něco takového, víš co, a pak si řeknu, jako, no ten den už nemůžu nic dělat samozřejmě. Jak se to může stát? Takže jo, ale myslím si, že pro některé z nás je kolikrát prostě lepší dělat ty věci tak, jak víš, že jsi schopný je dokončit. Jo? Já vím, že jsem schopný dokončit to video tímhle způsobem, takže udělám to video tím způsobem, jak jsem to schopný dokončit, ten projekt je ukončený a jdu na další. A to mi přijde prostě jako lepší pro mě. To mi třeba přijde jako u tebe jako velká silná stránka, řekněme, že ty děláš ty videa jako efektivně a zároveň, že to nestrácí jako kvalitu, ale předáš tu informaci oproti třeba ostatním, který jako se hrozně do toho dávají sice jako moc úsilí, ale pak udělají jedno video za rok třeba. Jo, ne, zase, já si myslím, že je právě super, když je to ohromné množství těch tvůrců i různýho typu, že jo, to je prostě každý cílíme někam jinam, jo, stejně jako prostě naprosto retardovaný komunikovalo ty samé věci, co komunikuje hodně jiných médií, jo, ale jde o to, že komunikovalo zase unikátní sféře lidí, jo, tím způsobem, kterou já nazývám naštvaní mladí muži. Jo, takže prostě, protože to je těžce zasažitelná cílovka a tady v tomto případě já se to používal tak, abych zasáhl tu cílovku. Prostě těma informacema, které by jinak byly víc věnovaný jiný skupině. Jasně, ta forma záleží na té formě. Ano. Takže když tvoříš videa, tak píšeš si nějak scénáře, nebo máš spíš jakoby body, nebo prostě přijdeš a zapneš a třeba něco vznikne? Hele, přijdu a zapnu, to je v některých těch případech, jako tak schválně hodně přijdu a zapnu,
ale občas je to i s tím scénářem, jakože prostě když čtu nějaký, a to je nejčastěji, pokud mám nějaké jako výsledky prostě nějakýho, a já nevím, když je třeba nějaký finanční zpráva prostě a má 20 stránek nebo tak to udělám tak, že mám prostě to PDF a tam si můžu dát poznámky. A jak vlastně tím procházím, tak se můžu odkazovat na ty poznámky a tak dál. Takže tohle to může pomoct, nebo prostě nějaký komplexnější, když jsem vysvětloval nějaký věci, které mají timelineu, tak si taky udělám, prostě vypíšu si ty poznámky, ale nemá to scénář. Jo, jakože jediný scénář, který jsem psal, tak to bylo Netpuls, když jsme dělali na Lepší než pracovat, tak tam to vlastně, což bylo jako novinkovej jakože pořád v podstatě o hrách a filmech, tak tam byl vyloženě scénář. Jo, tam to bylo jako psaný takhle, aby ty vtipy prostě vždycky plynuly jeden do druhého a tak, jakože tam mi na tom záleželo. Ale jinak tam běžný videa, to je vyloženě nějaký bodák, jako v nejlepším případě. Takže vlastně se dá říct, že nejvíc práce si zdával s nejméně sledovaným kanálem. Já ani nemám pocit, že to je nejvíc práce, jo, jako ono napsat scénář, záleží jako čemu píšeš scénář samozřejmě, jo, jako moc je to komplexní, ale když prostě dělám na nějakém videu a já nepotřebuji to vysvětlit přesně podle toho, jak to vysvětloval někdo jiný, že když prostě jsem zjišťoval třeba, já nevím, proč tenhle ten náramek svítí ve tmě, jo, tak proč ten náramek svítí ve tmě, když se koukneš na videa online, ve většině případech uslyšíš to, že svítí, protože obsahuje materiál, který když se nasvítí, tak následně svítí. Což úplně jako neodpovídá na otázku, řekněme si upřímně, že jo, jako, okay, a proč ten materiál teda svítí? A to je vyloženě, jako SciShow, jo, všechny ty vysvětlující kanály, nějaký Discovery, co má to, všechny tyhle ty měly v podstatě tohle vysvětlení. Takže já jsem nebyl schopný najít to jako v těch sekundárních zdrojích, tak jsem musel za těma primárníma, a tam jsem jako musel přečíst vyloženě studii a následně zjednodušit to, jak jsem pochopil já tu studii, tak abych jako udělal to video. Jo, a to video, na to, jaký množství úsilí jsem dal do toho videa, jo, tak stejně k tomu nebyl scénář. Protože to hlavní úsilí bylo pochopit tu věc. Jo. A pak můžeme mít jinou věc, která je scénář, ale jakož ta scénář je jenom v tom, že postava A si dělá prdel z postavy B, jo, což bylo hodně Netpuls, jo, kdy to bylo vyloženě tak, že já jsem často dal nějakou narážku a dostal jsem zpátky mnohem drsnější narážku nějakým jako dobrým setřením, jo, což mi bavilo nejvíc, prostě psát urážky mě samotného, jako, že to je sranda, jako to, potom je to sranda, já tohle samý dělám jako v replay, že když moderujeme replay, tak tam jsou ty vstupy jsou kolikrát jako improvizovaný a kolikrát jsou dávaný přesně tak, jako že mají nějakou pointu, že se budujou k něčemu, což většinou vymýšlím já, že to skončí tak, že já jsem ten debil. Jo, to je ta dobrá jako část, že si myslím, že jako pro diváka je populární to, když já jako arrogantní člověk tak dopadnu jako ten poražený té konverzace. Že to v tu chvíli vypadá dobře, že jo? Takže vždycky píšu ty věci tak, abych já dostal na prdel v těch věcech, protože tak je to lepší. No, ale tady tohleto trvá zase relativně krátkou dobu a ne moc úsilí, jo? Jakože, takže scénář nezbytně neznamená úsilí. Vy vlastně píšeš rovnou, co bys říkal, a pak to jenom řekneš ještě jednou. Jo, akorát to člověk jenom trochu jako, že praví tak, aby tam nebyly ty mezery, který kolikrát máš v té mluvě, kdy musíš něco pořádně vysvětlovat a točí se v kruzích, jako třeba teďka. A tam to jako trochu víc vyladíš a tak, aby ta pointa jako byla víc předpřipravená, že jo, to je další věc, že kolikrát, že jo, což si myslím, že ty největší frajeři komici dokážou právě vybudovat tu pointu během té řeči, na začátku udělají ten hook a pak se k tomu vrátí a tam je ta pointa, že jo, a to dokážou jako během věty, většina lidí, včetně mě, to nedokáže takhle, takže když to píšeš proto, že jo, tak se dokážeš upravit ten začátek, aby si mnohem líp nahrál, že jo. Jo, ale zase, to není dlouhý proces, jo, jako není to o tom, že píšu to, co myslím, ale zároveň to není o tom, že by to trvalo nějak dlouho vymyslet. Jo, takže něco mezi tím, dá se říct. Jo, to je. Hlavní tvojí práci je tvorba videoobsahu. Kamarádíš se i s videotechnikou, nebo jako musíš nějak, ale jak moc? Hele, jako nějak extrémně nejsem moc velký fanoušek, jakože já prostě vyžaduje to moc prostě zkoumání dalšího, který mě nebaví. Jo, a to je takový tak, že prostě ty, když chceš koupit jako předpokládanou čočku, jo, prostě nový sklo, tak prostě na to koukáš a bavíš se tím jako představu, s tímhletím bych mohl natočit tohle, s tímhletím bych mohl udělat tohle. Jo, a prostě už dostáváš ten dopamin, dostáváš ty endorfiny, prostě z toho jenom čumíš na ten hardware. Jo, nová kamera je oznámená, jo, vidíš příležitosti a tak. Já takhle úplně ne, protože takhle s technikou jsem nikdy pořádně nepracoval, takže pro mě je to takový, jako že vidím kameru, řeknu si, jako použil bych ji,
Jako úplně ne, no, 120 frameů je hezkých, ale reálně, ale jako 60 je moc, jo, skoro pro mě, jako tak, jak já natáčím. Jo, takže je to takový, jakože v většině případech jako úplně nemám tenhle ten právě jako endorfin a je to víc jako voser pro mě. Jo, že když potřebuju novou věc, tak je pro mě jako přesně jednodušší to hodit na někoho jiného tím způsobem jako, ale tyjo, co je teďka dobrá kamera, řekni mi, co se nepřehřívá jako každá Sony, tyjo. Jako, protože to není pravda. Jasně, vůbec to není pravda, v žádném případě nemám dvě Sony. Čím musím mít zkontrolovat kameru, jak se to nepřehrá. Teďka je docela v pohodě, ale už se mi přehrála i jako ve 25 stupních, jako a při, ne Full HD, teda ne 4K Full HD, jo, prostě si říkáš, jak to dokážou ty Sony, ale pozor, Canon. Možná. Canon je horší. Canon je horší, dobrý, nemám teďka tu zkušenost. Ne, ale že prostě tyhle ty věci vlastně pro mě teďka tolik neznamenají. Naposledy jsem kupoval prostě jako mikrofony, jenom prostě takový to, co přepneš a má to svůj prostě hub na to, aby se to mohlo připojit na další. Jaký ty Rode Go? Ne, je to Rode, je to nějaký blablabla, tamhle to leží přesně. Na vědeckých kladivech, ale tamhle krabička, na který to leží. Jo, znám. No, ale jakže to je? To jsou asi Rodečka. Ne, nejsou to Rodečka, právě to nejsou Rode. Komica? To bude ono, nějak tak se to jmenuje asi. Tak jsem kupoval tyhle ty mikrofony a vyloženě to bylo jenom o tom, jako, OK, znám někoho, kdo to má, jako, tak jsem, znám, je to v pohodě, dobrý, dík, kupuju a ten ho v podstatě celý, jo. Že teďka chci koupit nějaký, jako, Zoom v podstatě chci říct, protože to je jediný, co znám, co jsem kupoval. Jakože Zoom, jakože... Zoom H1. Jo, rekordér na zvuk. Ano, rekordér na zvuk, jako Zoom H1 je to, co jsem měl, teďka předpokládám, že už bude Zoom 4 miliony, jako po tým, že Zoom H1, ten typ, co jsem kupoval já, byl před 12 lety, jsem ho koupil. Teď je za tom N. No, OK, skvělý. No a teďka jde o to, že přesně jenom jsem to otevřel na té stránce, viděl jsem ty možnosti a říkal jsem si, ježiš, na to nemám teďka, vypnul jsem to a zavřel jsem to, protože ten můj je omlácený, už tam nemá mikrofony, už tam nemá skoro nic, jako prostě totálně zničený, už to používám teda jako externí nahrávání, ale prostě říkám, nebaví mě technika, jako nebaví mě a docela dost to šidím. Jako i to, jenom to nakupování, nebo i to vlastně pak používání? I to používání, ale já jsem teďka jsem byl na Ukrajině, prostě jako s dobrovolníkama a jako část mé mise byla v tom, že nahrávám, jo, protože byli jsme v nemocnici v Kremenčuku a teďka byla potřeba nahrát prostě, jak to tam vypadá, jaká je ta situace, co potřebujou, blablabla, všechny tyhle ty věci. To jsem musel nahrávat a já jsem se teda jako hodně nebavil jako tím nahráváním. Jo, to je fakt, já mám raději toho člověka s tou kamerou jako vedle sebe, jo, vy jste prostě úžasný v tomhle ohledu, takže já vlastně, když natáčím, tak když vyjíždím prostě někam, tak já si beru tu songu si beru jen tak, ale většinou mám v kapse DJI Action, tu prostě akční kameru a je v pohodě, prostě hlavně když ji uřízneš, tak už to nemá takové, ten okraj už není tak... Už to není rybí oko. Jasně, není to jak strašný, ty záběry vypadají v klidu, prostě není to super, ale v klidu to je. A druhá věc, která ve skutečnosti záběry vypadají velice dobře, tak je DJI Osmo Action. Jo. A ty záběry jsou překvapivě dobrý. Jo, jakože blbě to zvládá low světlo, jasně, se dá počítat tak nějak s tím, ale jako ta stabilizace s tím, že to fakt jako vezmeš do kapsy, jo, je úplně super. Takže tyhle ty dvě kamery, prostě, který člověk může mít fakt jako v kapse a vytáhnout, když potřebuješ s tím, že jsou ready, když je hnedka jako potřebuješ, tak je to super pro člověka v oberlích minimálně. Jako. Chápu, takže co se týče jakoby kamery, tak jako já bych to třeba shrnul, že vlastně ty máš vlastně předat dvě věci. Informace a emoce. A pro tebe jsou důležité ty informace, což jako vlastně pak, čím je to lehčí kamera a tak je to vlastně lepší, protože vlastně předáš víc těch informací. Jo, ale zároveň, a to je taky jako věc, že prostě některé věci vypadají reálně, když jsou tak trochu shitty. Řekněme si. Found footage trošku jako like. Jo, jakože no, v podstatě by se skoro dalo říct, jo, jakože prostě v některých situacích to, že tam máš prostě hezký nasvícení a tak ti vlastně trochu jako sabotuje tu zprávu, že jo, kterou chceš dát, protože ta věc jako nemá být hezká. Jo, nebo nemá, jako jasně, můžeš říct, že víš co, že to může mít ty detaily a tak a pak je to samozřejmě na tom operátorovi, aby si pořádně jako s tím dokázal pracovat a tak, jo. Ale otázka je přesně, jestli já kdybych to vzal, jestli bych to nevypadal pak hezčejš, než bych chtěl. A v některých případech prostě jako, ono to takhle, i kolikrát prostě věci fakt, záběry třeba jako z bojiště, kolikrát se snižuje kvalita úmyslně kvůli tomu, aby vypadaly reálnějc.
Jo, aby to nepůsobilo jak nějaký 3D. Jo, protože jinak je to, jako když je to moc čistý, tak to vypadá moc čistě, což by nemělo, ale lidi to mají asociovaný i jako z filmu, že jo, když se koukají na nějaký záběry, tak víš, že ty kamery jsou furt jako rozostřený a že jsou furt zrnitý a tak dále, což už dnes v době nemáš, ale furt lidi to očekávají, anebo minimálně to očekávají kvůli tomu, že já nevím, Twitter ti prostě sežere tu kvalitu. Jo, takže Twitter ti sežere tu kvalitu, takže lidi, když to uploadneš ale na YouTube a není ta sežraná kvalita, tak to vypadá méně reálně, protože lidi jsou zvyklí koukat na tu Twitterovou kvalitu. Jo, takže jako u těchto těch věcí bych se jako dovolil tvrdit, že možná někdy jako shit je lepší. Jo, vlastně si můžou říct něco ve stylu, že ten záběr vypadá moc dobře, že tam prostě někde na frontě, tak on tam má čas točit s dobrou kamerou. Tak to je prostě protázka. To taky můžeš říct, ale můžeš to prostě hodit na to, jakože prostě za takových podmínek by si nikdy nemohl točit s dobrou kamerou. Jo, právě, no. A to znamená, že tam nemůže být a to znamená, že tak není. Což samozřejmě zase, když máš jako nějaký kvalitní iPhone, kvalitní prostě Samsung, což nějaký ty vojáci mají, protože prostě jsou magoři do této věci, tak se naspořili, aby tohle to měli. No, tak ten záběr bude hezký, jo, jako tak nějak, jo, jako prostě, takže, ale říkám, lidi na to mají zvláštní reakce. Ty jsi před asi 10 lety natočil video o tom, že jeden tvůrce, a myslím, jestli to říkám správně, milovník rohlíků, vybíral peníze na startovači na video o cestování. A docela si ho tam kritizoval. A jak se na tohle díváš v pohledu dnešní doby? Hele, já jsem vyloženě snad natočil reakci na tu moji kritiku. Mám pocit, že to je normálně naprosto retardovaný, je tam ta reakce. A zcela upřímně, jakože ta kritika, kterou já jsem tam přednášel, je v podstatě stále validní a jako v tom, protože moje hlavní věc byla v podstatě o tom vysvětlit, proč jsou lidi naštvaný. V podstatě nebylo to, že já jsem jeden další naštvaný člověk, to bylo o tom, hele, Adame, ty trošičku nechápeš, kde je ten problém a tady je ten důvod, proč jsou ty lidi naštvaný. Jo, tady pochop to bylo v podstatě všechno. Takže jo, já jsem jako byl drsný, možná na to přednesu, ale v podstatě, jako když jsem na to koukal, tak jsem si, jako spíš jsem poznal především, že já jsem ještě neměl tu camera presence, jo, ještě jsem neměl ten způsob, jak se pořádně prezentovat, jo, myslím si, že bylo hodně vidět prostě, že to je hraný, v podstatě podobně jako tvoje přirozenost pokládání mi otázek, která je zajímavý, jak je přesně u tebe vidět, kdy pokládáš otázku jako svojí to, a ty ji pokládáš s tím, že ji máš i napsanou, že když ji nečteš. Jo, je velký, nedostal ses ke svým přirozenosti, musím ještě říct. Jo, ne, to směřuješ k tomu, ale je hezký to jako vidět ten rozdíl, ale tam jsem přesně viděl, že ta moje přirozenost tam ještě furt není. A to, co musím říct, je, říkám, já se docela jako stojím za tím videem, i tím dalším, kde jsem mu vysvětloval, že on je chyba, proč nemáme vesmírný lodě, hele. Takže tak, ale já jsem s tím v pohodě. A tam to přesně bylo kvůli tomu, že on vybíral, pokud si to dobře pamatuju, na cestování a že z toho bude točit videa. No jasně, tam ten problém, že jo, který tam byl, proč jako nechápal, že se to lidem nelíbí, že vlastně, jelikož on byl prostě vloger, jo, tak jako ještě v pohodě, kdyby vybral vlastně na to svoje vlogování, jakože hele, já dělám něco, co se vám lidi líbí a teďka dejte mi peníze na to, abych udělal víc toho, co se vám líbí. Jo, jakože můžete říct, je to trochu jako parazitický nebo tak, ale prostě řekneš, jako dává to smysl, to je v pohodě jako vybírání, že jo, prostě jako tohleto. Když to bylo tak, já dělám něco, co se mně líbí, já to chci dělat, vy mi dejte peníze na to, abych tohleto dělal. Jo, a tam si myslím, že byl ten problém, co on nechápal, jako ten rozdíl toho. To, jak to přednesl vlastně. No, kdyby to řekl jinak, tak by to vlastně mohlo fungovat? I ten argument, který já jsem tam přednášel, byl ten, že problém s tím, že on chce dělat hezký záběry z různých míst, ale z míst, kde už máme miliardy hezkých záběrů. Jo, že vlastně on v podstatě chtěl dělat stock footage. Jo, efektivně. V tu dobu, já nevím, jestli jsme ještě neměli ten slovník pro to, jako, ale efektivně chtěl dělat stock footage. Jo, prostě záběr je hezky střižený do hudby, dobře, to není stock footage, protože tam je to, ale v podstatě, jakože tam nebyla ta, jako nebyl reálně důvod, proč by se někdo na to chtěl koukat a proč by mu teda na to chtěl někdo dát peníze. Jo? To byl ten problém. Jako jasně, no, takže kdybych teoreticky něco podobného udělal já, myslíš si, že by to bylo přijato vlastně lépe? Vlastně jako kameraman, který jako tvořím tady tenhle obsah. Ale děláš jako stock footage obsah jako v podstatě, jakože si myslím, že ten problém je ten, že ten jako asi by to bylo lepší, ale ne dobrý. Ale furt ten prostor je saturovaný, jo, jako si myslím docela dost, jo. A jde o to, že zase z jeho hlediska to bylo o to víc, že ano, že byl ještě amatér, takže to bylo dej amatérovi na tohleto prachy versus dej profesionálovi na to prachy zase.
Jo, kdyby možná to jako bylo takový, že hele, tamhle je nějaký prostě sněžný leopard, který ho nikdo nedokázal nikdy zabrat, jo, dejte mi peníze na to, já se pokusím ho zabrat. Zajímavý, jo, jako to je my si myslím jako dobrý koncept, ale dejte mi peníze na to, abych cestoval na místa, který byl zabraný 400 milionkrát profesionály, abych udělal já vlastní záběr, o ničem, jako reálně. Ale zase, když si vezmeš, tak hodně tvůrců vybírá jako na rozhovory, třeba jako teďka podcasty a víceméně si tam zvou ty lidi, kteří tam si pozvali už někdo jinde. Jo, ale a ten rozhovor tam furt je. Jasně, ale ty přicházíš na ty rozhovory ze 2 různých důvodů. Jo, jakože já třeba teďka dělám vlastní jako věc, kterou jsem ještě nevypustil, ale jsou to rozhovory o tělesném postižení teda s lidma tak, že prostě jdeme o berlích na Vítkov. No, takže kopec víckých, já dám tomu člověku berle a on si prostě vyzkouší, jaký je to být ten kopec o berlích. Jo? OK, dobře. A tady jde o to, že ty lidi, který já tam budu pozvávat reálně, tak jelikož ten člověk, který na to bude chtít koukat, na to bude chtít koukat kvůli tomu, že si řekne, hele, já jsem vlastně nikdy neviděl, já nevím, řekněme, teďka mám ambici pořvat Řehku našeho náčelníka generálního štábu prostě do tohoto. A teďka, jo, to by byla prdel, jako vidět Řehku, jak se s tím vypořádá. Jo, takže vlastně ty se chceš kouknout na to, jak bude mučený ten člověk, jo, a to je vlastně tvoje motivace je teda host v tom settingu. Jo, ty nemáš žádné jiné šanci ho vidět v takovémhle jako settingu, než vlastně u mě v tuhle tu chvíli. Dobře, ale ten host je docela klíčový a kdybych já se tam pozval, teďka nebudeš tebe, jo, tak jako já chci vidět tak nějaký František tam jako vyjde, protože víš co, ještě nemáš to postavení, který bohužel je vyžadovaný. Takže v tu chvíli to jako nefunguje. Ale co dál? Ty můžeš mít člověka, který ví, že ty rozhovory dokáže dělat velice dobře, to znamená pokládá zase naopak skvělé otázky. Jo, takže ví, že prostě člověk, který dokáže pokládat skvělé otázky, tak do toho rozhovoru chceš kouknout na ten specifický rozhovor, protože ten člověk dokáže pokládat skvělé otázky. Nějaký ten člověk dokáže sebrat hosty, který bys nečekal, a ty máš garanci, že ten člověk je sice nudný jak prdel, ale ty hosti, on prostě dokáže najít hosty. Jo? Takže máš mnoho různých úrovní, na kterých bych to máš, jako když se budeš koukat na rozhovory s tím, že jo, Mikiskou, Mikýřem. Jasně. Jo, takže Mikýř tak ví, že jdeš do bizáru. Jo? Prostě ví, že to bude bizár a pokud máš rád bizár, tak popravdě jeden z nejlepších jako míst, kde si užít svůj bizár. Jo? To je to místo. Pak máš prostě, když chceš jako něco jiného, že jo, tak jdeš za standou, že jo, když chceš zase něco jiného, tak jdeš tam. Ale když jde o stock footage, jo, to znamená, prostě zabraný jezírko, jako z tohohletoho, jako hele, možná seš nějaký super unikát, že tam dokážeš vložit něco jiného, ale shit, Adam Mícha to nebyl, jako. Okay. Jako tady o tohle to ne, jo? Myslím si, že velký rozdíl, máš mnoho těch levelů a tady u tohle toho necítím to. OK, tak opustíme tady Adama. Je něco, co tě nasírá dodnes z toho, co jsi jako dělal video a fakt tě to nasírá jako hodně? Já to bych musel vidět ty konkrétní videa, ale jako jestli něco, tak mě kolikrát jako překvapuje, že jsem měl pocit, že když se na ty videa kouknu, tak si budu říkat jako, to je docela cringe, tady tohle to bylo zbytečný říkat. Já jsem na ty videa koukal a vlastně největší zklamání bylo, že jsem jako si řekl, jako jo, no, já docela souhlasím s tím, co tam je, jako, asi bych to řekl jako komplexně, tady bych se možná vyhnul tady tomu detailu, ale v některých těch případech jsem se jako, že koukal jsem na to starý video a říkal jsem si, teďka vyšlápnu tu minu, jo, já si myslím, že půjdu tímhletím směrem a tady na to bych argumentoval tímhletím, jo, a a prostě vyhnu se tý mině přesně tak, jak bych na to argumentoval teďka a říkal si, jestli si to pamatoval jako podstatě špatně, jako horší ve skutečnosti, jo, že jsem si stále jako dával pozor, tím nechci se jako extrémně hypovat, ale že mě právě, jako jestli něco, tak mám takový pocit, jako že možná jsem přestal růst, jo, jako, že vlastně člověk na to má koukat trochu s větším cringem, jo, což zase, ne, že by to nebylo cringe, jo, jako stále, je tam nějaký, ale že vlastně ty věci, které mě vadí doteď. Video, který jsem stáhl, bylo video, který se jmenoval Tlouštíci. To je vyloženě, ano, tam to mě mrzí. Jo, protože tam jsem používal argumenty přesně, jaký dneska lidi používají proti lidem jako obézním, že se to dá v pohodě. Jakože já se v pohodě se dá zhubnout. No ale ve chvíli jsem začal ve 30 přibírat. Jo? A jako samozřejmě teďka jsem zase zpátky jako hubený, že jsem teďka nedávno držel dietu, tak jsem najednou poznal, jakože jaký je rozdíl úplně v tom a zároveň vím, jaký to je pro mě, který má v pohodě jako metabolismus a tak dále. A jako jaký úsilí to je pro člověka, který má skutečně ty obrovský problémy a tak myslím si, že tam jsem hodně neměl perspektivu. Jo? A tam jsem jako spíš hodně ujel. Takže spíš ano, na seru se stále nad spousta věcí, které tam jsou, ale myslím si, že pár bych naopak odstranil.
Jo, jako jak říkáš o těch tlouštících, tak já mám úplně stejný pohled, úplně z té opačné strany. Všichni mi říkají, tak se najez, přiber, ale jakože já zase si říkám, kež bych mohl být tlustej, abych hobnul. Jako, ne, přesně, ale já jsem byl takhle, fakt před 30 jsem takhle byl. Jo, jako ty máš evidentně, jako, že ty jsi byl jako vychrtlejší vždycky ještě jak já, což já jsem byl teda vychrtlej. Takže ty seš, v podstatě bych řekl, ty seš teďka na tom, jak já před 10 lety, jako z hlediska toho. Takže se posouvám, já 10 let budu jak ty. Jo, tak to je v pohodě, jako takhle, ale že já jsem měl taky problém právě přibrat, a teďka je teda pravda, co ještě můžeme pak pokecat ohledně diety, jako co přesně to jíš, teda jako, že úplně nezvládáš, protože já ten problém teďka nemám, já ten vyloženě mám problém v tom, že já mám jednu plechovku nějakého nápoje denně. Tady těch můžu pít nekonečno, protože ty mají málo cukru naštěstí, takže to nestihnu vypít dost, aby to bylo to, že to je nějakých 8 kol, snad teda 8 těch nápojů bych musel dát, abych měl jednu kolu. A co to tady vlastně držíme? A co tady držíme? Hele, tohle je Alchemistr zelený čaj, jo. Takže to je plechovka nápoje, co jsem teda sám vytvořil a dal jsem tam tak cukr, aby to chutnalo mě stále, ale nemělo to dost cukru, abych to mohl lemtat furt. I když neměl bych, protože samozřejmě má to kofein a další účinné látky, který by neměl člověk přehánět. A proč jsi se rozhodl na tomhle docela saturovaným trhu udělat vlastní? To je ano, jako saturovaný trhu, ale protože mě popravdě nevyhovovaly ty další produkty. Jakože čistě v tom, že v první řadě, když lidi dělají věc, co nemá cukr, jo, tak tam dají kolikrát umělý sladidla, nebo to nesladí vůbec. Jo. Což je jako jedna z věcí, co mě nevyhovuje, protože umělý sladidla mě fakt jako hodně nechutnají. Já jsem jeden z těch lidí, co prostě nesnesou, jakože perfektně dokážu poznat jakoukoliv věc umělýma sladidlama, protože to prostě cítím v tom chuťově a není to dobrá chuť. Vím, že ne každý to pozná, některý jo, některý ne. Ale jde o to, že se moc nedělá, takže tam dají aspoň trochu toho cukru, aby to chutnalo nám, co ten cukr nemají to, ale hlavně když jsme vůbec začali celkově s Alchemistrem, tak to bylo o tom, že my jsme ve Zvěrátorech probírali hodně různých studií na jak funguje mozek, jak fungují různé věci a u některých těch nám právě přišlo, že když jsme zjistili nějakou látku, která právě pomáhá na mozek a tak, jsme zjistili, že právě není součástí těch přípravků, jo, jakože, že vlastně ty tam mají spoustu hovadin, které vůbec třeba nefungují, jo, protože to je, což je mi úplně fascinující. Vitamíny, tak jako vitamíny fungujou, ale nebo to, jak jestli máš nedostatek nebo tak, že jo, třeba vitamin D, tak jako jde o to, že pokud máš nedostatek, tak skutečně to způsobuje, jako snižuje plasticitu mozku. Jo, ale jde o to, že pokud máš dostatek, no tak extra vitamin D nedělá vůbec nic. Jo, ale jakože ten problém je, že kolikrát tam jsou látky, které něco dělají, když jsou tam kdyby tam byly v 20násobném množství a ještě dalších 20 podmínek to musí splnit, jo. Takže kolikrát je to na tom, že tam prostě dávají ty látky, které jako nefungují. A teďka jde o to, že samozřejmě na tom trhu reálně, jelikož to jak ty látky fungují, je dost nenápadný na to, aby si to ty jako uživatel pořádně nepoznal. Jo, takže vlastně to, že my tvrdíme, že tady to je nějakým způsobem kvalitnější a jako lepší, bohužel ty nepoznáš. Jo, jako oproti nějaký ty jiný věci, jo, protože ten kofein bude ta hlavní věc, která to bude hnát a ty dlouhodobější účinky jsou téměř nepozorovatelný v tom ohledu. Jako pozorovatelný, kdyby si to vyloženě těžce srovnával ve studiu, pro tvoje vnímání to tak nebude, že jo. Ale takže tady jde o to, že nakonec člověk stejně musí bojovat na základě marketingu a ne na základě kvality, bohužel, jo? Což je trochu jako nevýhoda tady tohletoho, ale už jako člověk musí něco dělat, takže jsem se rozhodl prodělávat prachy na tomhletom. Víš moc dobře, jaký je to prodělávat prachy na věcech, než začneš vydělávat. Já ale bych ještě doplnil, ono co se týče toho, jako s tím saturovaným, to je podobně jako možná řekněme s těma podcastama, jo? Jako s těma podcastama, rozhovorama, tak ano, je to jako saturovaný trh, ale tady jde o to, že nemyslím si, že udělat další jako podcast je špatný. Jo, jakože pokud tě to baví, nebo prostě pokud to chceš dělat, no, tak to dělej. To je samý tady. Pokud ty do toho dáš ty prachy a prostě nenutíš nikoho, aby to kupoval, anebo prostě pokud já online potom nebrečím, jako nikdo nekupuje, nebo já nesnažím se vidět moje publikum, že nejsem milionář, jo, jako, tak to je v pohodě. Jo, ten problém zase, který tam máme, je,
když chceš prachy po lidech, aby ti to živili prostě bez nějakého toho, jo, což si myslím. Takže startovat. No, ne, jakože, ale zase, když to hodíme na úroveň toho podcastu nebo čehokoliv. Jo, i u toho podcastu bych právě držkoval na člověka, který udělá nový podcast a hnedka chce prostě po lidech, jo, totálně, plaťte mi velký prachy a jakmile se někdo ozve, jako to je, když vlastně si nic pořádně neudělal, takže co, no ano, to je dobrý argument, jako ukaž mi nejdřív, že něco dokážeš pořádně dělat, aby potom jako se snaží těch lidí vybrat ty prachy. Ale jsou fakt jako lidi, kteří udělají podcast, který jako shity totál, jo, a potom brečej, vyloženě jako brečej na tom, že jim nikdo nezaplatí na Hero za to. A říkáš, jako, ale za co mají platit? Jo, to je pravda, no, že hodně lidí to mě právě, já jsem udělal třeba 10 dílů a vůbec by mě ještě nenapadlo, jako si dávat to Hero a někdo udělat první díl a už po prvním dílu tam dává jako Hero. A hlavně mně se ani moc nelíbí takový to, že plaťte, nebo každý na to má jiný přístup, ale mně se třeba nelíbí, aby platili za ten obsah navíc, protože teďka, jak toho máš hodně, tak vlastně už pak si připadám, že musím platit za všechno, ale radši mně se líbí víc ten přístup, který vlastně máš v úzovkách, trošku si zvolil i ty, že uděláš svůj produkt, hele, kupujte, mám tady něco, co jakoby byste si koupili, dejme tomu jinde, a třeba ještě lepší, nebo jakoby, nebo tyst, nebo minimálně, že tam máte ten cukr, který to, je to buď si to koupíte tady, nebo tady, ale tady mě můžete podpořit. Jo, jako takhle, já nemám rád jako obsah paywallu, především to, že vidím stále, nebo jako vnímám sám sebe, že většina mýho obsahu je nějakého vzdělávacího, nebo prostě informačního a tak. A prostě reálně ten důvod, proč já o těch věcech se snažím informovat, je ten, protože chci, aby to lidi věděli. Jo, na to mi záleží jako extrémně, že jo, prostě, aby lidi rozuměli tomu, jak ty věci fungují, nebo jak ty věci prostě se mají a tak dále. A když to dám za paywall, reálně tím si nejvíc střílem do nohy, jako do té skutečný, co ještě mám. Takže ty máš nějaký vzdělávací spasitelský komplex. Ty jsi druhý člověk, co mi tohleto říká. První byl Česmír Strakatý, takže jsi dobré společnosti, si myslím. To je dobrý. Ale ne, je jako to, co bych řekl, spasitelský komplex by bylo vyloženě v tom, že by to člověk právě vnímal jako, že já jsem jediný, kdo to může udělat, že jo? To je spíš jako, já jsem jeden z těch lidí, to je stejně jako kdyby si se zeptal, víš co, já dávám 200 korun měsíčně na slepé děti, jo, a já bych ti řekl, takže máš prostě spasitelský komplex. Ne, já jenom přispívám tomu, co chci, aby bylo v té společnosti, to je celý, jako. Takže jsi součástí společnosti, ano, která má spasitelský. Gandhi to řekl, be the change you want to see in the world. Že? Buď tou změnou, kterou chceš vidět ve světě. Pokud chceš, aby se lidi chovali líp, ty se chovají líp. Pokud chceš, aby lidi věděli víc, no tak sám se dozvídej víc a sám vzdělávej lidi. Že? To není spasitelství, tady tohleto, to je jenom prostě chci ten svět nějakým způsobem, že pracuji na to, aby ten svět tak byl. To samozřejmě nejsem jediný, když umřu, tak jako snad se to zaplní dalšíma lidma, nebo tak, jo, jako. Už na tebe čekají na tvoje místo tam. Přesně tak, jako nemyslím si, že jsem tady jako jedinej, ale jako jde o to, že když můžeš, tak proč to nedělat, že jo? Jeden z tvých kanálů je vlastně i Martin Drota, kde si absolvoval svoji cestu na Elbrus. Já teď nevím, dopadlo to nějak, já jsem se to sledoval asi 7 let zpátky, nebo tak, jak si tam šel, jak si vlastně to jako nezvládl v tu chvíli, protože tam bylo nějaký počasí nebo něco to? Jo, jasně, no, bylo počasí, ale tak to byla dobrá výmluva samozřejmě, ale ne tyjo, když o to tak uvažuji, to muselo být 2013. 2013 byl ten první pokus a 2015 byl ten druhý pokus. A 2015 byl ten pokus, ten úspěšný pokus. Takže v těch 2013 se ti stalo to, že si cestoval letadlem a musel si autobusem jít na tu zastávku, aby si tím letadlem jel na tu zastávku, kde jsi byl. To je Aconcagua. Jo, aha, to byla jiná hora. To je Aconcagua, to je 2019 dole. Tak to byla jiná hora. 2019, ano, tyjo. Jo, to bylo bizár, já mám pocit, že jsem nikdy ani nevydal ty vlogy pořádně, tyjo. Takže ty to musíš brát, tyjo, já nechápu ani z čeho to pořádně bereš, tyjo, tady tu informaci. Ty jsi natočil o tom videu. Potom jsem natočil. Jo, já jsem to vlastně naprosto retardovaný jsem vlastně z toho dělal to. Jo, jasně, to je pravda. Já jsem nedělal, ale vlogově jsem to nezachytil vlastně nikdy. Já to mám teda, nemám to sestřihaný, ale jo, tohle to bylo. A to byla Argentina, no. To bylo teda Chile, Argentina a takhle. No a to bylo zábavný, no. Takže jo, to se mi stalo, ale ne, tak já mám, tam se nevylezl horu zase. Vím, že Elbrus to bylo 2015 a to Aconcagua bylo 2018 a 2019.
Jo, to se mi taky jako nepovedlo. Já mám tyhle samý úspěchy, jako to, takže dobrá práce já, tyjo. Úspěšný biznis. No, samozřejmě to všechno bude. Ne, tak ale zase o tom to je, že jako pokud, nevím, že jedna z věcí, co nedělat, myslím si, že zásadní je nedělat věci tak, pokud jediný uspokojení můžeš mít z úspěchu. Jo? Prostě dobrý je dělat věci vyloženě tak, kdy to uspokojení může dosáhnout ten neúspěch. Jo, protože jako prostě fakt to zase, možná to není úplně jako dobrý pro každou situaci, jo, myslím si, že třeba studování na vysoké škole, tak jako asi je dobrý, a když zase tam taky jako můžeš, že jo, jako nějaký zkušenosti, kontakty, zkušenosti, hromady dalších věcí, jo, asi to platí univerzálně nic, ale myslím si, že některé věci prostě budou oser, jo, zase hodíme to takhle, že některé věci budou oser a věnuješ do toho, ale myslím si, že dá se život žít z velké části tak, že si prostě budeš užívat proces, jo, a ten výsledek není úplně jako nezbytně ta věc, která jako tě dotáhne k něčemu. A u těch hor, jako mně to přijde jako určitě dobrý, že prostě jednak je dobrý natrénovat si prostě selhání, jo, protože řekněme si upřímně jako tvůrce, tak víš, že prostě selhání jako je to, s čím se potýkáš neustále a vlastně a dobrý je být prostě velký kámoš se selháním, jako ruku v ruce se selháním jít, je prostě mnohem jednodušší potom něco dělat a myslím si, že zároveň, jako když člověk prostě nejde po nějakém super úspěchu, tak je to jednodušší, když někdo nedosáhne toho úspěchu. No, protože některé ty ambice, řekněme si upřímně, prostě mnoha lidí můžou být prostě nad možnosti jenom statistiky. Jo, jakože chceš být úspěšný influencer, bojuješ o pozornost efektivně a je omezený množství pozorností, kterou lidi můžou věnovat. Jo, to znamená, že prostě jelikož máš omezený množství jako pozorností, který je tam, tak jenom určitý množství lidí může být influencery. To je prostě jako daný. A ty bojuješ o tyhle ty místa. Jo, takže jako někdo se tam holt nikdy nedostane. To je tečka. Jo, prostě tak to je. A z toho hlediska, když budeš dělat videa třeba na YouTube nebo prostě nějaký jako projekty takovýhle, tak to, že jestli jakákoliv jediná radost, kterou ty z toho budeš pociťovat, by byla, pokud budeš úspěšnej, to není dobrý. To prostě, že to není garantovaný ani náhodou. Jo, takže myslím si, že prostě jít s neúspěchem je vždycky dobrý. Jo, já to třeba jakoby beru u toho podcastu, co teďka děláme. Takže já to beru tak, že pro mě primárně to je, že se naučím mluvit, protože ty si mě určitě pamatuješ z minulosti, jak jsem byl hodně jako nekomunikativní člověk, furt se učím, ale tohle mi hrozně pomáhá i se sebevědomím a celkově ze vším jakoby hrozný komplex, protože dělat podcast je vlastně hrozně komplexní věc. Musí člověk jako umět mluvit, musí dobře se jakoby navazují i kontakty, řekněme. Nejde mi jenom o to, že abych byl úspěšný jako podcaster nebo něco, když se to stane. Nebudu se zlobit, ale primárně tam je ten proces, který mi dá ty zkušenosti. A to můžeš takhle brát u každé činnosti vlastně. Jo, právě i to vlogování jako je vlastně třeba to, že se dokážeš najít na té kameře tu vlastní přirozenost. Jo, jakože vlastně ty se snažíš, jo, když začneš na kameře mluvit, tak je vlastně tvůj cíl je dostat se co nejblíž té tvojí přirozenosti, když na tebe míří kamera. Plus být trochu lepší v řeči, tím způsobem, že nebudeš si tolik šlapat na jazyk a tak dále. Přesně, no. Protože řekněme si upřímně je velký, jakože to si myslím, že je asi největší rozdíl mezi tím, jak mluvím v reálu versus jak mluvím na kameru, tak je v tom, že v reálu je to mnohem víc mumlání. No, že ta výraznost, tam je to furt, že se někdo musí ptát, co říkáš a tak dále. Že to mluvím na kameru, tak se skutečně snažím pořádně vyslovovat a tak. A musím říct, že u tebe ano, skutečně, jako i z toho, jak se teďka bavíme, tak jako je tam cítit, že kolikrát rozhovory s tebou byly takový ten, že já se s tebou chci bavit, ty se chceš bavit se mnou, ale ve skutečnosti nemám žádný téma nebo schopnost jako komunikovat. Jo, že to bylo takový jako, že stálo to krapet v nějakých věcech. A jako vědět, že prostě jako jede ti to líp a to, jako musím říct, že tam rozhodně cítí posun. Jako. Tak to děkuju. Takže řekněme, že jsi hodně cílevědomý člověk. Pojmenoval by ses tak. A bych se pojmenoval cestovědomý člověk. Cíl je cesta. Cíl je cesta. Osobně jsem taky jako docela cílevědomý, protože dělám taky milion věcí. Já to třeba mám tak, že jsem v minulosti jako byl, když to řeknu jako tak jako osobně, šikanován a prostě nezapadal jsem do nějaký škatulky. Máš to i tak podobně, protože kvůli jako svý noze si asi předpokládám taky nezapadal. Myslíš, že to tak je? Ale jako určitě, já kolikrát říkám, že já jsem vlastně nikdy neměl možnost být nenápadnej. Jo, jakože prostě tak tady jde o to, že můžeš být tím způsobem, že se budeš snažit maximálně být nenápadnej a nemůžeš jít přesně opačným směrem. To jsem si říkal v minulosti, ale reálně já si myslím, že jako to ADHD je spíš ten jako
to je skutečně jako viník, jo? Že prostě tam nemáš jinou možnost, jako prostě musíš být nějakým způsobem, nebo prostě myslím si, že ta moje osobnostní matice, jo? Když prostě jdu do toho, že jo, byla tam nějaká šikana a tak dále, ale já si prostě pamatuju, když jsem byl v Lázních v 6 letech, jo, prostě kde je skupina nějakých lidí, kdy, víš co, každý má nějaký tělesný postižení a tak dále, tak já jsem byl ten, kdo vymýšlel jako organizace. Jo, jakože já jsem, jako, ne, že to prostě hnedka bylo, že jsem vymýšlel, že budeme nějakým způsobem organizovaný do prostě nějaký jednotky a tak, že jsem byl takový jako vojenský to a že to bylo, že hnedka, že jsem měl tu tendenci mluvit, přemlouvat, kecávat, jo, dávat prostě týmy dohromady. Ačkoliv já se považuji jako za introverta z hlediska toho, že já jsem raději doma sedím na prdeli, čumím do kompu, hraju Factorio. No jasně, to je prostě jako moje představa ideálního pátečního večera. Prostě, jo, nebude to na party, nebude to prostě večírek, nebude to jít do hospody, bude to prostě doma u kompu. Dokonalost, jo, super, ještě objednat si pizzu, jsem hotovej z toho. Ale jde o to, že když jsem ve skupině lidí, tak já velice rychle začnu být jako dominantní v té skupině lidí, takže jako prostě myslím si, že jsem docela jako sociální a že dokážu jako v tomhle to fungovat, takže ten online svět, jo, můžu říct, že byla prostě jenom rozšíření tady tohoto impulzu, jo, takže nemyslím si, že to je nějaká jako nezbytně kompenzace, myslím si, že takovej bych byl jako i bez toho tělesného postižení, myslím si, že jako akorát bych byl méně zajímavý, ale jako myslím si, že by to tam bylo taky, jo, že prostě to je jenom jako projevení, že jestli něco, tak možná tam bylo nějaký jako chvilkový udušení tady tohoto elementu, právě z tohoto důvodu, ale že vlastně, když jsem najednou pocítil, že ten prostor ve skutečnosti mám, což bylo především jako na vejšce, protože když jsem šel na vejšku, tak jsem měl najednou pocit, že svět se jako otevřel jiným způsobem a že vlastně našel jsem víc těch divných lidí a zase těch lidí, kteří byli ochotní poslouchat, jaký blbosti, když tak říkám, a začal jsem psát blog a takovýhle věci, tak jsem najednou jako poznal, že to je spíš ten svět pro mě. A myslím si, že to byla spíš ta moje přirozenost, než že by mě totálně ovlivnilo to prostředí. Takže možná to byl jako prvotní impuls, ale ne jako že tě to nežene celou dobu. No, já si právě takhle, myslel jsem si, že byl, ale fakt jako když se kouknu do té minulosti, tak si myslím, že tam bylo vždycky. Co bys si chtěl ještě dokázat? Plánuješ ještě něco velkého, že si říkáš, dokud jako jsem tady, tak chci prostě být prezident nebo něco takového. Jako být prezident je stále na listu, jako počkat, to já říkám od začátku, bylo to 2028, ale pak jsem zjistil, že 2028 fakt blbě vychází, protože kdybych byl zvolený v prvním termínu, tak mi je 39 a není mi 40, což bych nemohl být teda. Jo, takže bych musel být zvolený až v druhém termínu, ale jde o to, že do voleb musíš vstupovat tak, aby si v prvním bylo ti 40. Jo, takhle. Takže já nemůžu být zvolený v roce 2028, až teda 2033, jo. Takže mám čas, ale v tuhletu chvíli. A ne, tak já jsem měl ambice do Europarlamentu, což mě nevyšlo. Teďka jako stále zvažuju tu ambici do poslanecké sněmovny, popravdě v tomhletom. A jakože proč ti to nevyšlo? Proč mi to nevyšlo? Hele, já jsem k tomu blbě přistoupil, pak jsem zjistil, že jsem byl nějakým způsobem i sabotovaný ze strany některých lidí, ale tady to je v pohodě, to je jako, mám pocit, že kvůli tomu, jak dopadly ty volby, tak jsem velice rád, že jsem se neúčastnil z toho důvodu, že by to bylo házený na mě, jo, že i já jsem viník z toho výsledku těch voleb, takže si říkám, dobrá práce, vyšlo to tak, jak to vyšlo, takže já mám jako rozhodně mám nějakou ambici, samozřejmě prohra je vždycky možnost a jako do té míry, že právě jako co týče ty poslanecké sněmovny, tak vím, že kdyby to vyšlo, to by byl oser. Jo? Jakože ta věc je, že jestli se něčeho bojím je, ale že to vyjde. Jo, jako protože to bude takový oser, kdyby to vyšlo být jako toho součástí toho politického toho, kdy cokoliv, co uděláš, seš kokot prostě, že jo, to je prostě základ. Jako to je prostě výchozí a tak. A že to by bylo fakt jako na hovno. A vlastně ta prohra je tam lepší varianta mi přijde, jo, tady v tomhletom ohledu. Takže jak, ale je to ambice, protože zase je tam takový to tikání v hlavě, co mám i ohledně té tvorby, prostě, že vždycky, co mě motivuje, prostě to, že nemůžu ty věci nedělat. Jo, jsou lidi, kteří prostě dokážou existovat, to mě něco vybudujou a potom se starají o to. Já jsem víc ten člověk, co potřebuje vždycky dělat nějakou tu novou věc a to, což zase bude ta potenciálně největší výzva, jako kdybych se dostal do poslanecké sněmovny, protože to nebude nic novýho, to bude prostě řehole. Takže byl by to jako humus, ale jsem ochotný prostě do tohohle jít, no, tímhle tím způsobem. Takže jako tohle je nějaký plán, no, jako v tuhle chvíli.
Nebojíš se, že pak tvoje ostatní jako práce, youtubera a podobně, kdybys byl v poslanecký sněmovně, půjde na druhou kolej, respektive budeš to muset hodně upravit tomu, co bys dělal tam? Zcela upřímně nemyslím si, protože jako to by vyžadovalo, bych já normálně dělal nějakou práci. Jo. Jako, že tady jde o to, že a to je důležitý, je většina mýho denní práce absorbování informací. Jo, to je prostě reálně, to je to většina, co dělám. Jo, je prostě, že buď čtu, nebo prostě poslouchám nějakou přednášku nebo něco. Co je v podstatě práce, ale politika, je většinu času budeš číst a nebo poslouchat někoho mluvit. Jo? Jako, takže vlastně z toho hlediska si vlastně nemyslím, že je to tak, jako pak samozřejmě děláš ty nějaký osobní, jakože, což je taky práce youtubera. A to, co dělám jako online, co se týče streamu, tak ty dělám jako párkrát za týden, jo, a na pár hodin. Takže reálně to nezasahuje tolik do mýho nějakého času, takže a hlavně i s tím, že si myslím, že právě bych většinu toho stále dělal, takže pokud bych byl v té pozici teda toho politika, no tak ještě si myslím, že je důležitější, abych informoval teda lidi, takže to streamování je třeba věc, kterou bych absolutně jako nechával. Jo, to by prostě stále byla totální součást. Streamy by byly, videa by z těch streamů byly tak, jak jako jsou. Jo, a potom jako občas vyprdnou prostě vědecký kladivo, taky než jako si myslím takový problém, ačkoliv 3 měsíce nevyšlo. Takže jako, když to tady máš takový droboulinkatý detail, na tabuli je napsaný, musím udělat, ale že tady je největší problém, že to bude musí schválený tím, musí to být schválený v řeži, protože to je z reaktoru. Z reaktoru, takže já to musím schválit, jestli to video není, jestli tam nemám záběry něčeho, co by tam neměly být, totiž. Takže to je ten důvod, co to zdržuje teďka nejvíc, jakože jsem to furt neodeslal na tu kontrolu, protože se bojím, že mi pak řeknou, že jsem to udělal blbě a budu se cítit blbě, víš, to je taky jako blbý. Ale ne, myslím si, že by to extrémně neomezovalo v některých věcech, jako já jsem spíš překvapený opačně, jo, že kolikrát lidi, ten člověk je poslanec a zároveň to má 3 firmy a zároveň ještě předsedou tady tohohletoho a pak je hejtmanem, jo, a má ambice jít na senát, co si říkáš, co má být, jako, jak to můžeš dělat těhle několik prací najednou, jako v tuhletu chvíli. Takže já si myslím, že jestli něco, taky já mám hromady času potenciálně. Můžeš trošku odlehčit pak třeba Havlíčka nebo tak. Jo, sám ideál. Stává se ti někdy, že se do práce vyloženě nutíš jako delší dobu, jako občas se stane, že třeba jeden den prostě se ti nechce, ale říkáš si, musím udělat ten stream a tak, ale jestli máš i nějaký období, kdy to je fakt jako delší a jak se ti stane, že se vlastně zase nahodíš do toho? Hele, úplně nemám. Jako tohle je nejblíž ke cvičení, bych řekl. Jo, jakože jestli má takovýhle nějaký období, tak je to, když člověk chodí cvičit, že jo, my tady Gym Bros se můžeme to, my to rozumíme a tam je největší problém, když člověk občas přestane. Jo, když prostě týden nejseš a nahodí ten motor, aby se zvrátil zpátky, do toho je docela těžký. Já mám teďka tenisový loket, takže já jsem teďka na nějakou dobu a už jsem si říkal, že bych měl jít jako i jenom, že tam budu třeba na rotopedu. Jo, že prostě půjdu na rotoped a budu prostě na rotopedu, tam tenisový loket nepocítím, ale abych aspoň jako nahodil znovu ten motor toho cvičení, jakože prostě, a ten problém je, že člověk stane ráno, koukne na ten a říká, tyhle, mi se nechce, jako se nechce a to je jako těžký nahodit, no, člověk prostě, myslím si, že tam musí fakt jako dojít trochu k nasrání, já to bych to jako řekl, to je možná moje největší motivace a to je jako, ty seš taková sračka, ty vole, udělej to, jo, a v tu chvíli si myslím, a jeden z důležitých věcí je, když máš ten impuls takovej, ten jakože zítra vstanu a půjdu cvičit, anebo zítra vstanu a uklidím tady. To, co máš tu chvíli udělat, je jdi cvičit. Jakože žádný zítra vstanu, protože zítra se ti nebude chtít. Pokud máš ten impuls, tak ho jdi naplnit. A to mi hodně pomáhá právě, když překonat nějakou tuhletu bariéru. Jo, jakože že vlastně neodkládat ten impuls, který mám, jo, protože ten impuls kolikrát už jsou ty první dopaminy, jako je takový, že ty si uděláš plán a už se cítíš, že už jsi úspěšnej, že jo, protože jsi se už rozhodl udělat si plán, že jo. A už nepotřebuješ dělat tu činnost. Přesně tak. A v tuhletu chvíli ta důležitá věc je naskočit na to. Jo, ale i stejně jakože já jako v hodně případech, abych něco dokončil a udělal pořádně, tak spíš pro mě to je o tom, že musím fakt si dát přesně věc, přes kterou nejde vlak. Jo, když jsem psal knížky, takže když jsem psal tu první knížku, tak to bylo přesně, když budu mít náladu, budu psát. Ta knížka trvala asi 3 roky. Jo? A ty další 2 knížky trvaly rok každá
a ne, spíš půl roku a byly, myslím si, podstatně kvalitnější. Jo, a bylo to kvůli tomu, že jsem řekl, že prostě potřebuji 50 témat, prvního si sednu ráno a napíšu první téma a druhýho první napíšu druhý téma a takhle to bude každý den do té doby, než to bude celý napsaný. Jo, a pak samozřejmě přichází editace a to je další jako část tohletoho, ale prostě 50 dní a napsal v těch 50 dní se to vždycky napsal, jako každý ten den jsem napsal tu svoji část, nehledě na to, co se dělo. Jestli mi bylo blbě nebo to, vždycky to bylo ráno, takže jestli jsem měl natáčení v 7 ráno, tak to znamenalo, že jsem musel vstávat ve 4. Jo, protože vždycky to musela být první věc, co dělám ráno, jo, a v tu chvíli to fungovalo. Jo, a tady bych právě řekl, že v některých těch, pokud seš tenhle ten typ člověka, tak je to prostě o tom, že když máš nějakou tu ambici, tak si dáš přesné podmínky, při kterých tu věc děláš a pak je to proveditelný. To je pravda, že u toho cvičení jsem to měl podobně, že já jsem nebyl schopný tam jít, ale jakmile jsem si sehnal trenéra a že jednou týdně prostě ve středu jsem s ním chodil, tak pak už jsem neměl problém chodit 4krát týdně. Vlastně, když jsem měl jednou týdně, jsem musel jít a teď jsem si říkal, přijdu tam a teď to, že bych mu řekl, že jsem nebyl týden cvičit, byl prostě hnací motor a bych to šel fakt 3krát. Ještě jedna věc, která mě extrémně pomáhala, je, když jsem šel po 100 kg na bench. Jo, když jsem měl cíl 100 kg na bench, tak bylo super na tom, že když se mi hodně nechtělo, tak ten pocit nebyl, že nejdu jeden den a jako nic se nestane. Jako. Ten pocit byl, já jsem makal tak strašně, abych se dostal tady do tohoto kopečku a teďka se srazím takhle dolů, ani náhodou. Jako to bylo takový, jako že jsem právě měl ten pocit, že já musím vždycky, jako protože jinak přijdu o ten postup. Že? Jasně, jo? A když máš vytyčený ten přímý postup, tak je to mnohem jednodušší. Jo, protože jako to cítíš, jo, prostě když jste týden nebyl a chceš udělat to, co si předtím cvičil na bench, tak je trochu složitější. Jo, je to trošičku složitější. Takže to cítíš, takže z toho důvodu je bylo mnohem jednodušší furt pokračovat. No. Je pravda, že já jsem přibral, za 2 roky jsem cvičil, jsem přibral asi 15 kilo a pak jsem zhubil kvůli nějaké chvíli 10 kilo a teď si říkám, že zase jsem začal a teď si říkám, hele, teď už fakt, i když se prostě posere všechno, nesmím skončit, protože nechci zase vpadnout, protože už vím, jaký to je. Jo, a tak jako člověk vždycky spadne, ale tak je to, že jo, protože i se ti stane to, co mě, že jo, prostě ten tenisový loket nebo tak. A jako v tuhle tu chvíli, já vím, že jsem jako 80 kg na benče teďka reálný pro mě, jako že to je to, s čím bych cvičil, jako ta stovka je daleko v moc zase, jo, jako. Takže tady jde o to, že se jako prostě spadneš a znovu, tady jde o to, že prostě nikdy jako se na tom nemáš vybodnout. Tohle to bylo přesně pro mě jako v těch 30 letech, kdy jsem začal přibírat, jak to bylo, že jsem koukal do zrcadla a řekl jsem si jako, to, co teďka vidím, může být ten nejlepší stav, který kdy už budu. Jo. A říkám, chci s tím žít nebo ne? No, tyhle ne, jako, já chci být ještě v lepším stavu, jako, že chci do té doby, jo, v nějakém bodě, jo, jestli to bude v 50, jestli to bude ve 40, v nějakém bodě už to lepší nebude, jo, ale teď to ještě může lepší být. Teď to ještě není. Jo, teď to není ten bod, jako, a prostě tady jde o to, že si člověk prostě řekne, buď jako do toho půjdu nebo nepůjdu a tady v tomhle ohledu, jako, a zase jsme u toho, ta motivace je to nasrání, jako, že prostě si na to sebe koukneš a řekneš, to je fakt jako ta verze, kterou chci být, ty jsi taková stračka, no ne, jo, jdu na to. Takže bys řekl, že když si za něčím jdeš, tak je to v tobě? Ale už bych to neřekl v žádném případě, protože teďka za to dostává prachy Mikiska, Mikýř. A ne já, takže ne, už to není. Už to nebudeš říkat. Není to. Absolutně není. Totál ne. Až Vodafone pošle prachy, jsem ochotný říkat různý věci. Už to není v tobě, už je to alchemistr. Přesně tak, teď je to alchemistr, ale je to soustředění a bdělost, to je ta důležitá věc. Poznej sílu alchemistra, to je naše motto, takový neoficiální, který nepoužíváme vůbec nikdy. Ty teda děláš teďka novej replay, už nevím, jestli se tomu dá říkat, protože už je to nějakých 5 let. Baví tě tahle práce jakoby moderátora, je to úplně něco jiného, než děláš ty, ne? Protože tam nejseš úplně svým pádem. Jo, ale zcela upřímně mě baví tohle úplně nejvíc jako skoro ze všech věcí, co děláme. Jo. Jakože ono je jako v první řadě nemusím to střihat, nemusím to natáčet, protože já fakt nemám rád natáčení, jako opravdu. Já mám rád fakt být před kamerou, já mám rád dělat přednášky, já mám že to streamování ve skutečnosti, jo. Mě ale nebaví editování a mě nebaví prostě, fakt jako nebaví dělat ty ostatní věci, mě baví jako vymýšlet to moderování taky, jako jak jsme říkali ohledně toho scénáře, jo, tak to moderování prostě vyžaduje nějakou přípravu k tomu, ale je to jiný typ přípravy a fakt jako mě hodně baví ten typ moderování. A s tím, že jsem vyzkoušel hodně
hodně typů moderování. Co třeba nemám rád, tak je to stageový moderování. Jo, jakože kdy člověk prostě stojí a uvádí nějaký hosty, nebo prostě dělá nějaký, nemám rád, protože tam je strašně záleží, jako ty musíš vyjmenovat strašně moc sponzorů a dalších jako věcí a tak. To mě moc nebaví. Zase jak maturákový, to jsem dělal jednou maturák, dostal jsem hromadu různých jako nabídek na to moderovat dál maturáky a nejsou špatný peníze kolikrát, ale to mě to tak strašně nebaví. Jo a zase, jako to není o tom, že teďka, když uslyšíte někdy, že budu maturovat nějaký moderák, tak to neznamená, že jsem tady jako nějaký pokrytec, to pravděpodobně bylo, že jsem to chtěl procvičit. A klidně, ne, ale spíš jasně, chápu. Popravdě ty prachy mi za to nestojí, kolikrát, je to strašný stres, to jak stresuje tím stylem, jakože člověk musí, hlavně, co to je vyjmenovávání nějakých třeba 30 jmen, jo, a já nevím, jaký ty máš štěstí ve jmenování jmen, jo, ale jaká je šance, že uděláš chybu, když říkáš někoho jméno, kde na tom záleží, protože to je jako xkrát za život, co tady člověk jako uslyší jméno svého nějakého moderátora, ale nebývá to tak častý od mnoha lidí. Nechceš podělat někoho jméno a je to prostě, to moderování tady tohleto mě tolik nebaví. Jako fakt mám raději tohleto jako podcastový moderování nebo tohleto moderování ve studiu jako podstatně větší zábava. No. Tak ono dá se říct, že vlastně to stageový moderátorování je spíš takový jako fúzovka, když to přeženu, taková ta práce toho AI, ale to podcastový moderování je víc ty. Jo, reaguješ, jo, jakože vlastně nejvíc kreativní můžeš být u toho třeba maturáku v rámci toho, když se něco podělá. Jo, jakože vlastně, když se něco podělá, tak ty máš najednou zaplnit ten čas. Jo. No, takže můžeš nějak freestylovat, jo, když jsi udělal dobrý poznámky o těch studentech, tak můžeš referovat na nějaké věci a tak dále. Jo, což byla další věc, jo, jako člověk na to, když moderuješ maturák, že jo, tak jako oni ti teda aspoň tak, jak jsem to dostal já, tak jsem dostal docela detailní jako popis těch studentů, takže jsem se snažil jako naučit, že jo, ty věci o těch lidech, abych to mohl nějak propojit, nějakým způsobem uvízt a tak. Jako, takže tam, jako je tam nějaká ta kreativita, ale je tam strašně moc těch stresujících částí, který jako moc nemusím, no. Takže jako fakt tady tohleto není. A ještě jako to ještě když jsem pro Chytrý hlavičky, když jsem moderoval pro Českou televizi, tak to teda jako, to byla další věc, protože tam jsem mohl dělat kompletně přípravu scénář a tak dále, což byla ta dobrá část, super, ale oni to chtěli slovo od slova. Jo, a to je horší část, protože když chceš jako slovo od slova, scénář, který jsem sice psal já, ale velká šance, že to neřeknu slovo od slova, ale prostě dramaturgyně mi tam to. A teďka jsem to dostával do ucha, jakmile jsem to řekl špatně, jak jsem to musel říct celý znovu. To je další věc, jako, což před živým publikem, jo, to byl živý publikum, ale nahrávaný pro televizi. To znamená střihaný, takže když děláš střihaný obsah, tak to poděláš, střihne se to, uděláš to znovu. V pohodě. Když děláš před živým publikem, tak mluvíš, když to poděláš, zopakuješ nějak tu část, kterou si třeba podělal, ale nejdeš celou větu od začátku. Když děláš pro nahrávání, tak jedeš celou větu od začátku. Takže to bylo hybridní takovýhle moderování. To nejhorší z obou světů. Ano, v podstatě, že to znamenalo, že já jsem musel začít celou větu, jak kdybych byl úplně debil. Jako. A to bylo fakt jako, to nebylo taky jako moc příjemný. Jako takhle, kdybych dostal tu příležitost, tak bych to udělal znovu, že to bylo velice jako příjemný z těch ostatních věcí, že prostě ty lidi tam a tak dále, ale jako bylo to nezábavný moderování. No, nebo... Jo, děláš vlastně to, co chceš dělat, být ten zvědátorský mesiáš. Ano, to je mnohem zábavnější a je to taky, jakože v některých těch věcech, taky v některých jako moderováních, tak já třeba musím hodně ponižovat moji znalost, jo, ohledně témat, protože potřebuji dostat z toho hosta ty věci a ne, že to řeknu za ně. Jo. Takže u některých, a zvlášť, když si člověk udělá hodně dobrý research, jo, tak je to takový, že vlastně ten host nemusí efektivně mluvit, jo, protože všechno víš a můžeš to říct za něj, jo. To je pravda, no. To si třeba uvědomuju, já poslouchám třeba podcast, on se jmenuje Vojta Žižka, on dělá o investicích a on se vždycky zeptá na ty otázku a úplně tam cítí, že ví, že on to ví. A ptá se úplně na blbosti, ale vlastně on musí, protože jinak potřebuje to dostat z toho, aby to řekl on. Některé diváky by mohlo zajímat, zdali tady v tomto případě jako pokud jdeme, ne, ale ano, to je zajímavý, ale další věc je, že potom zase tady bych řekl, máš prostor pro ty lidi a zase ty lidi, kdy my jsme třeba dělali zvědátorský nějaký, když jsme měli hosty, tak my jsme přesně šli do té, jestli něco, tak my jsme dělali tu chybu opačnou a to je, že jsme totálně ignorovali základ. Prostě počítali jsme s tím, že lidi budou rozumět a my se budeme ptát na to, co nás zajímá.
A tam to bylo, ale tam to je přesně o tom, že si to zase najde to svoje publikum. Jo, já třeba, když se koukám na to, že když máme hosta v replay, že, tak se kouknu na několik rozhovorů, co ten host měl někde jinde. A potom referuju, že, na ty rozhovory a tak dále, prostě úplně běžná moderátorská věc. Ale právě se snažím tak, aby stále to bylo přístupné k tomu běžnému diváku. Ale právě ty zvědátoři, tak to bylo ten absolutní extrém, že my jsme šli do těch hloubek. Já teďka tady jde o to, že když se koukám na ty rozhovory, co dělali ty ostatní, většinou jsou to duplicitní informace. Jo, jakože to, co se ptal ten, je to, co se ptal ten, to, co se ptal ten. Úplně to samý. Nemusím se koukat na ten, stačilo ten jeden rozhovor, protože to všechno bylo v tom jednom. Jo, ale tady u toho je to, že potom ty lidi, kteří chtějí ty hlubší informace, tak se koukají na zvědátory, jo, že se koukali na ten rozhovor u těch zvědátorů, protože my jsme šli do té hloubky. Jo, a stejně to je to, že když jsem třeba dělal nějaký rozhovory pro replay, tak bylo právě zajímavý, že ty lidi, s kterými jsem dělal rozhovory, ze mě byli nadšený, protože se ptal na nějaký nový věci. Jo, ale zase si myslím, že jsem udělal chybu právě pro toho diváka. Jo, protože divák, který se kouká na replay, tak bude pravděpodobně chtít ten základ, protože co je to jednou za týden, jo, to znamená, že ty nemáš ten prsty na tepu toho herního průmyslu, ty koukáš na replay, protože to je tvůj jediný zdroj a chceš se jenom rychle jako vzdělat, co je novýho, že jo, prostě nejseš hardcore. Jo, takže v tuhle tu chvíli si myslím, že ty rozhovory potom byly moc jako hardcore zase proto. Jo, že vlastně já jsem potom jako udělal ten jakoby předrozhovor, ten rozhovor, co byl proto, a pak jsem udělal ten rozhovor, který mě bavil, když jsem z těch a bavil i toho, kterýho jsem se ptal, že jo, protože najednou jsem zjišťoval ty zajímavé věci, že jo. Takže ono je to těžký, no, s tím moderováním. Nakousl jsi zvědátory? Proč jste vlastně skončili? Vy jste to asi někde říkali, předpokládám, ale... A viděl jsi dokument? Dokument? On byl nějaký dokument. Jsem udělal dokument, hele. To je, ne, ten dokument se koukním, že to je parodie. To je mockumentary prostě, jako co, a to mě bavilo extrémně střihat, teda, jako to musím říct, že byla velice, velice zábavný střihat, ale hele, proč jsme skončili? No, Patrik v podstatě jako se rozhodl, že půjde nějakým jiným směrem, nebo tak, nebavil ho dělat ten zvědátorský research v podstatě. Jakože... Jo, jasně, on měl tu v úzovkách těžší část toho. Rozhodně. Takže to asi je pochopitelné. Bez diskuze, ale tak jak bychom udělali, dvakrát jsme natáčeli, kdy jsem tu část měl já, že v podstatě teďka to je o mně, že já prostě občas nazbírám nějaký témata, jo, teďka už mám 5 témat v podstatě jako hotové, jakože, že kdyby Patrik, ten má teďka čerstvě, že jo, to je pár dní, jako pár týdnů v podstatě teda, tak má čerstvě dceru. Takže tady jde o to, že jako rozhodně ho nebudu teďka obtěžovat, jestli nemůžeme jít natáčet, ale jako mám připravený ty témata, že já dělám teďka tu research část a jako je popravdě zajímavý z té druhé strany taky, až do té míry, že jsem začal zvažovat, zdali by nebylo jako sranda udělat to, že bych měl hosty. Jakože bys byl sám s nějakým hostem. Jo, že by to mohlo být sranda. Zvědátoři. A že by si mohl vždycky zvolit jednou třeba nějakého hrozně chytrýho a pak třeba někoho, který jako je úplně jako, že neví o tom vůbec nic. Pravděpodobně bych bral youtubery na to. Jakože vyloženě jenom jako, že prostě udělat to zábavně tím stylem, že prostě jim předníst nějaký zajímavosti, které vlastně oni neznají. A teď mi to jako vysvětli třeba. No, jakože jak si to myslíš, že to funguje? Ano, hodit je do té situace, prostě, který jsme byli takhle a že by to mohla být docela jako sranda takhle dělat, ale takže říkám, Patrik prostě přešel k jiným projektům, chtěl dělat jiné věci, není to vyloženě o tom, že bychom se nějak jako rozhádali už jenom z toho hlediska, že mi to v podstatě řekl asi 5 měsíců předtím, než jsme skončili, jo? Že prostě jsme pracovali ke konci, jo, tím způsobem, že to nebylo prostě nějak to, takže s tím, že takhle, fakt jako vždycky můžu napsat, jestli by nešel natáčet znovu a není to tak, že by mě odmítl, takže jako všechno super, jenom prostě on tam už neměl ten drive, který já bych měl jako do nekonečna. Jo, u některých těch prostě pro mě kecací projekty, jo, jsou prostě zábavný do nekonečna. Jo, to není prostě, já bych mohl dělat podcasty, jako, to mě nikdy neomrzí, ale prostě jeho to už jako kreativně tolik nenaplňovalo. To byl vlastně ten tvůj stream, dá se říct, že pokračuješ v úzovkách stejným stylem na streamu, jenom o jiných tématech. No jo, ale já jsem paralelně dělal ten stream už tu. Jo, ale jako, že prakticky je to stejné, jo, tak dělal jako ve zvědátoru. Ne, je pravda, že prostě ve chvíli, kdy někdo mi tam hodí nějakou věc já nevím, prostě, co to bylo naposledy, ale prostě, když si někdo načne
řekne radiaci, to stačí, jo. Prostě někdo se zeptá na něco o radiaci, tak tam je 30minutová přednáška ohledně toho, jak ty věci fungují. My hodně často řešíme atomovky z nějakého důvodu, atomovky je strašně populární a jakým způsobem to funguje a potom je to takže vždycky, když někdo přijde s nějakým dotazem na radiaci, jak to stočí celý stream úplně do řitě, jako to je prostě normální, takže jo, to jsou moje oblíbený ty. A to by se dalo použít jako určitý boj jako politický, že třeba jakmile načneš nějaký téma, který nechce, aby člověk aby zřešil, tak řekne radiace. Jako je pravda, ne, já spíš mám ale ten pocit, že já jsem velice jednoduše trollovatelný a tím myslím jako, že prostě někdo mě je schopnej velice jednoduše vyprovokovat k něčemu, jo? K nějakému jako sjet do úplně jako téma. Takhle to mám u hodně různých jako témat, že prostě lidi ví, že vždycky, když načnou to téma, tak mě hodí na 30 minut prostě do prdele. Jak to, že poslední půl rok jsem neudělal žádný video, nemluvil o tom, jak Trump dělá něco špatně. Proč tam má furt videa o radiaci? Jste takhle cenzurovaný, jo? Je pravda, že tohleto téma zrovna já neprobírám, teda jako, že to jsou nějaký témata, který já považuji za relativně zbytečný, jako jakože informační, víš co, pokud člověk, který není aktivně politicky, jako nemá momentálně aktivní politickou účast, tak jako víš co, do té doby, než bude prezident potenciálně, tak jako pro mě je to vlastně mrtvý téma. Jo, já můžu jako maximálně udělat téma, co se děje, že? Protože než vysvětlovat ty věci, jakože ten udělal tohleto a ten udělal tohleto, tak já spíš jako vysvětluju, že jo, proč ten udělal tohleto. Jo, jaký je tam důvod, jak se ty věci navazujou, proč to je ten jediný způsob, jak se to tak dá udělat a tak. Jo, jakože vlastně stále ty moje videa jsou víc vysvětlující na to, že jako zase z mýho hlediska já se snažím dát lidem nástroj, jak následně koukat třeba na zprávy, nebo jak koukat na, že když slyší, že Rusko prohlásilo blablabla, jo, to neznamená nezbytně, že ta zpráva není to, co se snaží sdělit. Jo, to, co se snaží sdělit, je spíš jako my jsme drsný. Jo, to je to. Ty neposlouchej ty slova tyhle, ty poslouchej víc ten emoce. Ano, je v podstatě jako. A takhle je to hodně u různých jako organizací, že oni vlastně jsou limitovaný tím, co můžou říct. Jo? To znamená, že když řeknou tuhletu věc, to nezbytně neznamená, že myslej tuhletu věc, to je to maximum, co jsou schopní říct. Jo? A tady jde o to, jako jak tyhle ty věci vnímat, protože to ti dá mnohem větší jakoby schopnost předpovídat, co se bude dál dít. Jo, jako stejně, když prostě koukneš třeba Irán, Izrael je třeba takovýhle zajímavý kdy ty prohlášení Iránu jsou podstatně drsnější, než to, co jsou ochotní udělat. Jo? A je to přesně jako, že, ale když se koukneš na to geopolitické postavení a jakým způsobem ty věci fungujou, tak ti jako dojde, proč musí mluvit tímhletím způsobem a proč musí jednat tím jiným způsobem. Jo, že tam vlastně není žádný jiný řešení, jo, jako reálně. Jasně, no, to stejný u toho vlastně Trumpa, který vlastně musí taky být trošku extrémnější asi, protože jinak by vlastně nebyl tak zajímavý. Jo, ale já si myslím, že tady je to takový, jakože on by pomohlo, kdyby nebyl, jo, v některých věcech. Jo, jakože, že tady někdy mu to ustřelí. Že já si myslím, že on nemá volbu ne kvůli tomu, že tak se ta hra hraje. Jo, a tady bych třeba řekl, že podstatně třeba Harris je svázaná tím, jak se ta hra hraje a musí to hrát tímhletím způsobem, protože tak to prostě je. Kdežto Trump je to moje osobní neurodivergence mi nedovoluje se chovat žádným jiným způsobem než takhle. Jo, takže oba dva aktéři mají svázané ruce, ale úplně jinak. Jako. To už je tak tradice u těch amerických voleb. Já si myslím, že on nasadil novou tradici trochu, ale tak to je další konverzace. OK. Hele, tak děkuju, že jsem se mohl pozvat k tobě tady do studia, kde vznikají tolik projektů. To si ani neviděl, to druhý studio, kde vznikají další projekty. To. A to je kde? To je hned tady za dveřma, to je vědecký kladivo se natáčí jinde, že jo. Tam má tu zeď. Tu zeď. No, takže a tam se dějou ještě další ošklivý věci, jakože tam je chemie moje a tak dále, tam si vždycky hrajou na různé záležitosti. To máš vlastně i ty na radioaktivní odpad, takže já už za chvilku půjdu. Jasně, tak nejbližší zdroj radiace je tamhle na stole. Ho. Tam je ta kočička a to je uranový sklo. Jak dlouho tady musím stát? Hele, já to mám vyloženě, mi to září na mě celou dobu, je to v pohodě. Hele. Je to v pohodě, proto tady máme... Alchemist teda obsahuje jod? To funguje jako vodka ve Stalkerovi, anebo radovej v tom. Ne, jod by si musel vstřebat, protože jod ten ti pomůže jenom pokud by si to spolknul. Jo. A to je jenom specificky ten radioaktivní jod, který to obsahuje jinak. Takže to by mě nepomohlo. To vůbec nepomohlo. Tak v tom případě děkuji, že jste koukali a
Díky, Halil Cyber. Čau, čau. Čau, čau.